Strana 48, cvičení 5, přečteme si zadání. Ze zadaných římských číslic cestavte co největší a co nejmenší číslo. Každou číslici použijte jednou. Tak to je nádhera. Největší, nejmenší. Takže mám tu X, I, M, M C. Tak největší, to znamená, že dám ty dvě tisícovky, dva tisíce, potom musím stovka, C a tohle to dám největší takhle 2000 2111. Tak a teďka nejmenší tisíc, ale ten druhý tisíc, Tady můžu zmenšit o stovku, takže z toho udělám 900, stovka předtím, 1900, a teďka můžu udělat z tohohle, ne, dát jedničku před desítku a 9. Takže takhle, 1909. Tak, B. -čko. Hm. Tak. Musím dát nejdřív tisíc, potom stovku, padesátku s desítkou 61. Takže tisíc 161. Je to největší číslo, které lze složit z těchto římských číslic, a teďka nejmenší tady můžu stovkou snížit tisíc na 900. 900 a teďka, jo, desítkou snížím padesátku, 10 před 50, 40 a zůstane tady jedna. Tak a ještě jedno a to ten zbytek už si uděláte sami, jasný? Tak, nemám tady žádného tisíce, žádný tisíc. Takže co dám? Dám nejdřív pěti stovku, to je. A ještě to zvýším o tu stovku, takže z toho mám 600. 600, a teďka co nejvíc. 50 s desítkou je 60, 660, e, takhle, jedna už se mi to plete. No a teďka, aby jsme to dali dolů, takže tohle otočíme a budeme z toho mít 400 stovka před stovkou 400. Tohle to taky otočíme a budeme z toho mít 40, desítka před padesátkou no a s tou jedničkou neudělám nic. Tak, zbytek udělejte vy největší a nejmenší, co se z toho dá sestavit. Poctivě přerušte a za chvíli si puste a ukážeme si řešení. Tak, poctivě jste počítali. Jasný. Já tomu rozumím, někdy není čas. Tak, a teďka tohle je trošku nějaká větší tabulka, tak si to takhle stáhneme a největší, nejmenší, MCMX, výborně. Tak, dál. Největší LX, CMXL, výborně, tady, DCLX, to nejmenší. Tak já to mám v pohodě, a teďka vy D. Takže to bylo. Máte, tady to musím ještě trošku zkrátit, abyste to tam viděli. Dčko už to máme zkontrolované. Tak E. Mhm. A podívejte se F, kdo jste, kdo jste tvořil. Také máte. Tak přátelé, já si myslím, že pokud jste už vyřešili tohle cvičení, tak už opravdu umíte zacházet s římskými číslicemi a znáte logiku toho, jak se ta čísla sestavují.